5 světel vám svíždí právě teď a právě teď máme odstartovanou velkou cenu Brazílie. Uvidíme, jaký bude mít start Martin Kuchtík, který si zatím drží s tou první pozici. Kličko je tam příčlatí a tam navnitřek výjíždí dokonce. Tam je kolize, tam to je Jakub Jirsa, který je tam sražený s Alexem Ondrejkou, což je katastrofa. Alexem Ondrejkom. A ešte je tam Šimon Švajc a Tadeáš Petrík. A dokonca Jakub Jirsak dostáva 10 sekundovú penalizáciu za práve kolizu s Tadeášom Petříkom. Ten do toho půjde všechno možné, co půjde. Máme žluté veky, tam je bouračka. A Saubery! Pravdepodobne hromadná kolize. Ale... Kolize A Sauberu. Honza Jirčík taktiež. Honza Jirčík, čo sa tam stalo? Honza Jirčík sa z 8. prepadá. Tam Jiří Štovčo, ještě další kolize tady Alex Ondrejka. Tak toto je opět neskutočné. kolize vzadu v hloubi pole. Ukažte to. Šimon Švajc a Šimon Kysela, takže Šimonovi sa zrazili. Pojďme se podívat, ale Lukas Turčík je první. Krásně Lukas Turčík. A tam posílá Martin Kuchtík, ho tam posílá. Tak opatrne, hlavne cieľ je ísť opatrne. Kuchtík proti Turičíkovi. Tak momentálne túto sezónu prvú polku jasne dva najlepší. Hlavně, aby Turčík nedostal ještě jakou penalizaci, jako málem dostal právě ve sprintu za tu tvrdou obranu, naštěstí žádnou nedostal, ale jenom aby si to nepokazil právě tím. Pozor, tam je kolize! Je, aby měl systém DRS. Tak ale mám potvrdenú informáciu, ak dnes Lukas Turčík závod vyhrá a Alex Ondrejka skončí tretí a horšie, tak ten titul je istý pre Lukasa Turčíka, tak uvidíme, či túto vetu budeme počuť aj na konci dnešného závodu. Martin Kuchtík. Šimon Švajc tam obieha Šimona Kyselu, súboj Šimonov do T1 a T2. Pozor, tam je kolize, Šimon Švajc roztočený vlastní chybou. Dostali 10-sekundový trest a McLaren do boxu. Lukas Turčík v boxoch. Lukas Turčík v boxoch, Šimon Švajc odstupuje zo závodu, ale ak toto bude safety car, tak pokiaľ sa nemýlim v nových pravidlách je, že za to dostáva trestné body. A jsou to tvrdé pneumatiky pro Lukasa Turčíka, takže zajímavá strategie. Turčík reagoval právě na Alexe Ondrejku, který je na těch mediumkách, takže možná proto reagoval. A máme tam roztočený Sauber, to je Šimon Kysela. A Štěpán Michalčík v boxoch musíme podotknúť. Jsou to taky bílé pneumatiky, že by to Turčík zkusil, ale teďka tam naznačil útok a posílá to tam. Jemný ťukanec, ale nic vážného. Ďalej. Tak Honza Jirčík zostáva na trati, Martin Kuchtík je v boxoch. Pojďme se podívat, na jaké pneumatiky zahne Martin Kuchtík. Vypadá to, že tak to jsou právě ty střední pneumatiky. A Martin Kuchtík bude Patrik za. Paufi dostáva 10 sekúnd. Áno, Matej Šíma prezývkou Korn, pomýlil som si jeho prezývku. A Michalčík tam bojuje s Bohunským a už sa pred neho dostáva. A ten má 10 sekúnd ešte, takže Jan to bude Jirčík veľmi zajíždí do náročné. boxu. Budeme sledovat na jaké pneumatiky, což znamená, že by kažuch třeba nějaký. Typl bych si tak do 2 kol by mohli Alex Ondrejka zajet do boxu, když už mediumky začínají odpadat. Aj tento undercut na Jan Ferrari Jirčík na Honzu tvrdé Jirčíka. pneumatiky. Radi, keď sa pripojíte a stanete sa jedným členom týmu Pro Racing Series, či už jazdec, či už FIA, či strihač, alebo hocičo, budeme sa na vás tešiť a s láskou vás privítame. Vůbec bychom nevěděli, jak by teďka výsledky vypadaly, protože Formule 1 je nevyspytatelná. A Alex Ondrejka v boxech. Ale áno, Alex Ondrejka už pochopil, že sa mu to moc nevyplatí. Na tvrdú sadu to vyzerá Tvrdá byť. sada. Áno, je to tak najtvrdšia sada, čiže hardy. Ale klidně se mohlo stát, že uhýbal mimo trať nějakému roztočenému monopostu. Máme souboj o třetí příčku. Pardon, teďko už druhou. Martin Kuchtík versus Štěpán Michalčík. Martin Kuchtík předjel. Kuchtík sa tam dostal. Top speed mal, bolo vidíme, to co říká vidno. Alex Ondrejka na DRS-ku, tady nejspíš probíhá právě ta týmová režie, vypadá to tak? Ano, týmová režie ve Ferrari, ano, Alex Ondrejka je ano. čtvrtý a aktuálně by si zabezpečil ten titul. A Kuchtík sa bráni Michalčíkovi, pravdepodobne to bude posielať Michalčík side by side. To asi do prvej zakruty nebude, tak Kuchtík ešte skúša nejakú menšiu defenzívu, ale nevíde to. Povnějšku Martin Kuchtík ještě s těma novějšíma pneumatikama povedl se mu to krásný manévr v podání Martina Kuchtíka. Povnějšku do nových esíček. Teďka ale bude mít Štěpán Michalčík systém DRS a nevíde mu to kvůli tomu, že nemá žádnou baterku Martin Kuchtík, ale tak to byl ale krásný manévr. To si myslím, že by se zapsalo i do Overtake of the Month, pokud bychom něco takového měli.
A Matej Šima ukončuje svoje pôsobenie v tomto závode v boxoch. Zatímco Tak Štěpán stop. Michalčík má starší a tvrdší gumy. Teďka máme žlutou fázi, tady by se nemělo předjíždět, toto mám pocit, že je illegal overtake, ale nevypadá to tak. V žluté vlajce se nesmí předjíždět. Volí univerzální blízko. bránící stopu. Tento zkusí na vnitřek, Kuchtík je uvidíme, blízko jestli a to vyjde posiela to tam tentokrát a Kuchtík. Martin bez Kuchtík řeči mu to vyšlo. prebrzdil jemne, ale dokázal to jako tam po poslať másle. a zobrať si. Takzvané, áno, ako po másle. A teraz opäť ich súboj asi po tejto DRS rovinke do tejto zákruty. Tak Michalčík sa dostáva A nie! Tak Kuchtík na neskore brzdy sa rozhodol ísť na body tak, že to ešte jeden retárne a on dokončí tak pohodovo závod. A Michalčík sa dostáva pred Kuchtíka, ak to Ale já mám je switchback. kolize. Byla tam menší kolize, Ale Martin Kuchtík si najel do Štěpána Michalčíka, ale mu to roztočilo, viděli jsme, jak to s ním zavlnilo, ale oba dva si pokračují a Pozerať, pretože tu súboje Kuchtík, Michalčík, Ondrej a zatiaľ Kuchtík, Michalčík sa tam bijú. Tak aby tam byla kolize, bolo- byl Martin keď sa Kuchtík! prábi- Štěpán Michalčík srazil Martina Kuchtíka, který se kvůli tomu roztočil, toto bude určitě penalizace. Za chvíľku to už bude zaujímavejšie a zaujímavejšie. Tady souboj o 6. příčku mezi Tarášem Petříkem a Jakubem Irsákem. Jakub Irsák se dostává na 6. příčku. Máme Lukas Turičík si dokračal. Víkendová dominancia sa potvrdzuje. Lukas Turičík sa stáva víťazom veľkej ceny Brazílie. Práve teraz sa to spečatilo. Pardon, musíme zatlieskať nádherný výkon Alex Ondrejka, druhý Štěpán Michalčík, tretí, čtvrtý Jan Jirčík, piatý dojde Martin Kuchtík. 7. miesto obsadí Jakub Irsák, ktorý si pripíše dobrý počet bodov na nováčika za tento race week. Tadeáš Petřík tak ešte klesne. Tady máme ještě souboj, uvidíme, jak to dopadne. Tady souboj ještě foto, finish, Finish. podání 7. 8. příčky. Sice penalizace to rozhodnuli, ale krásný finish. Petřík 8. Bohunský končí 7. Peter Hrico pravdepodobne 9. mal by to. Nakonec stál. No tak, je to tak. A Patrik Palfi tak bude bodovať dnes pre Red Bull aspoň jeden cenný Jeden bod. bod. I tak je to poměrně katastrofa na to, že byli vlastně oba dva Red Bulli v midfieldu.